Čau, já jsem Richard ze Slevomatu a dneska mě čeká další nepříjemná povinnost otestovat sladké i slané wafle ve Waffle Room na náměstí Republiky. No a teď nějaký tam učivý info o tom, jak jsou ty wafle dobrý, takže v těch sladkých najdete třeba jahody, stračetelovou zmrzlinu, ale taky nutelu, anebo čokoládové tyčinky. No a ke slaným si můžete dát třeba kuřecí maso, nebo šunku a sýr, anebo moji nejoblíbenější variantu lososa. Je to strašně dobrý. To avokádo je tam strašně dobrý. Waffle Room je hned u kotvy a kromě těch sladkých nebo slaných waflí si tam můžete dát třeba frappé nebo domácí limonádu nebo točený jablečný cider. Takže je to prostě taková ideální zastávka na procházce. Děkujeme za sledování. Náš kanál odebírejte tady v rohu nebo tamhle pod videem. Teď se ještě koukněte na tohle super video. No a jestli chcete taky vyzkoušet sladké nebo slané wafle nebo něco podobného, tak klikněte sem. A já možná prasknu.